Představte si vodu, která dokáže vrátit čas. Samotná myšlenka pramene mládí je nesmírně lákavá, že? Určitě. A je prastará. Sahá hluboko do historie až k Herodotovi nebo třeba do příběhu o Alexandru Velikém. Není to jenom pohádka, je to spíš taková, řekněme, archetypální touha. Něco hluboko v nás. Přesně tak. A je fascinující sledovat, jak se tenhle motiv vynořuje znovu a znovu, v různých dobách a na různých místech. Třeba ti makrobiové v Etiopii. Ano, Herodotos popisuje, jak se údajně koupali v prameni, který jim propůjčoval neuvěřitelnou dlouku života. Těla prý měli jako z oleje. A Alexandr Velký, ten taky hledal. V Alexandrovské romanci slevujeme jeho výpravu na konec světa za vodou nesmrtelnosti, ale paradoxně ji ochutná jen jeho kuchař. Jak to? Úplnou náhodou. Omyl si v ní nasolenou rybu a ta ryba obžila. Alexandr sám jí minul. Je v tom taková symbolika, víte? Věčná touha a zároveň marnost toho hledání. A ten motiv putuje dál, že? I ve středověku. Ano, ožívá v legendě o bájném knězi Janovi a jeho říši plné zázraků. Tam prý vedle řeky Zlata příští i studnice věčného mládí. A co islámská tradice? Tam je něco podobného? Jistě příběh o Musovi a Alchidrovi, zeleném. Hledají místo, kde se stékají dvě moře. A tam ryba opět ožije. Alchidr se z pramene napije a získá věčný život. Takže ten pramen je vždycky někde, daleko, na hranici. Přesně. Klíčová je ta hraniční topografie. Nikdy není snadno na dosah. Je na okraji známého světa, v nepřístupném prostoru, v tom islámském gaib. Symbolizuje tedy překročení limitů, vstup do neznáma. Ano, přesně tak. Za tu nejvyšší odměnu. A právě ta neurčitost a vzdálenost udržovaly ten mýtus živý po celá staletí. Neuvěřitelné, jak je ten příběh houževnatý. Pojďme se teď podívat, jak se protnul s érou velkých objevů. Dobře. Když Španělé na počátku 16. století připluli do Karibiku, tak od domorodých Tainů slyšeli o ostrově Bimini a o jeho léčivé vodě. A tady vstupuje na scénu Juan Ponce de León, ten slavný hledač pramene mládí. No, tady pozor. Jeho spojení s pramenem mládí je až pozdější konstrukce. Ve skutečnosti ho zajímalo hlavně zlato, půda a otroci. Počkat, takže on ten pramen vlastně vůbec nehledal? Jeho smlouva s králem z roku 1512 a další dobové dokumenty o žádné fontáně nemluví. Tomu připsali až kronikáři po jeho smrti, třeba Oviedo. Takže ta legenda je možná spíš nedorozumění. Nebo dokonce pomluva. Je to dost možné. Ukážkový příklad, jak mýtus může vzniknout. Někteří historici si myslí, že vykreslení Ponce de Leona jako starce hledajícího obnovení mužné síly mohlo sloužit k jeho zesměšnění. A co ti domorodci? O čem tedy mluvili? Pravděpodobně o běžných minerálních pramenech, třeba sirnatých, které mohly léčit kožní nemoci. Ale určitě nezastavovali stárnutí. Prostě klasické nedorozumění kultur. Ale legenda se chytila. A žila si vlastním životem, že? Přesně. Z Bimini se ten pramen jakoby přestěhoval na Floridu. Existují dokonce záznamy o španělských vojácích, co bloudili bažinami s vidinou omlazení. Takže tomu i věřili. A pak se to dostalo do umění. Ano, později v baroku a rokoku se ten motiv stal vděčným námětem pro umělce a spisovatele, často s takovým ironickým podtónem. A pak přišla komerce, předpokládám. Nevyhnutelně. V 19. a hlavně na začátku 20. století město St. Augustine na Floridě chytře využilo legendu. To je to nejstarší evropské osídlení v USA, že? Ano. A vytvořili tam Ponce de Leon's Fountain of Youth Archaeological Park, turistickou atrakci. Takže tam dneska můžu přijet a napít se. Můžete si symbolicky loknout vody, která je ovšem spíš sirnatá, a koupit suvenýr. Cesta k mládí vede přes obchod se suvenýry, zdá se. A co archeologie? Našla něco? Potvrdila původní indiánské osídlení a stopy prvních kolonistů, ale cedule u pramene je dnes už korektní. Údajný pramen mládí. Žádná léčivá tvrzení nejsou podložena. Takže vidíme úžasnou adaptaci toho mýtu. Už nehledáme na mapě. Přesně. Bílá místa zmizela, legenda se přesunula dovnitř. Dovnitř? Jak to myslíte? No, z geografie do biochemie. Dnes pátráme v našich buňkách, zkoumáme telomery, vyvíjíme senolytické koktejly na odstranění stárnoucích buněk. Takže anti-aging průmysl, krémy, doplňky stravy. Ano, trh je tím zaplavený. Místo mapy máme mikroskop a zkumavku.
Ale ta základní touha zůstává stejná, ne? Stále hledáme způsob, jak zastavit čas, uniknout stárnutí. Přesně tak. Dřív byla brána k věčnosti na konci světa, dnes ji hledáme v laboratoři. Nebo v tom krému. A proč ten mýtus tak rezonuje? Proč pořád přetrvává? Je tam souhra několika věcí. Voda je životodárná, takže představa zázračné vody má sílu. Pak je tu psychologie. Obrovská síla naděje tváři v tvář stárnutí a smrti. A ta fascinace neznámem. Určitě. Touha překonat limity. Tady se pramen mládí liší třeba od Eldoráda. Zlato nakonec nechce každý, ale mládí a čas navíc. To si přejeme skoro všichni. A tak příběh pramene mládí žije dál, i když dnes chutná spíš po marketingu a síře než po zázraku. Přesně. Možná ta nejzajímavější otázka dneska není, kde ten pramen najít. Ale jestli bychom se z něj skutečně chtěli napít, kdyby existoval, co by věčný život bez přirozeného cyklu vlastně znamenal? To je otázka k zamyšlení.